Byl to velikán politiky i války, který Británii provedl jejím nejtemnějším obdobím. Muž, který ovlivnil dějiny Velké Británie. Budeme bojovat na plážích, budeme bojovat v přístavištích, budeme bojovat na polích a v ulicích. A stránky jeho života? Churchill se cítil dobře v mnohem skromnějších poměrech, mimo hlavní dům. Které znal pouze málo kdo. Téměř 50 let bylo pro Churchilla malování soukromou vášní. A jeho koníček ho skutečně naplňoval. Zbylo po něm více pláten než po mnohých profesionálních malířích. Winston Churchill, krev a pot. V úterý v 21 hodin na CS History.